prosím vás, budete tomu rozumět? Dobrý den. Slováckému divadlu, budete tomu rozumět? Budou tam titulky někde? Starostové, rozumíte slováštině vůbec? Nerozumíme vůbec, ale my doufáme, že to bude titulkováno. Bude. Děkuju. Pěkné zážitky vám projeme. Tak to starostové, z kama se dolí, pane starosto? Odkud jsme? No. Z Kostelce. Nad Labem. Z kterého? Nad Labem. Z Labem. Z kterého? My jsme taky z Kostelce. A z kterého? My jsme všichni z Kostelce. My to víme, ale že? My jsme nad Labem, ale brambor je nad Labem. No, pěkné, děkuju. Thank you.